Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 9824 společnosti České dráhy linky S45 ze směru Praha Bubny Vltavská přijede na kolej číslo 2 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Kladno Švermov, Kladno Dubí, Kladno Vrapice, Brandýsek, Dřetovice, Zákolany, Otvovice, Kralupy nad Vltavou Minice a Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd 16 hodin 35 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Spěšný vlak číslo 1888 společnosti České dráhy linky R45 ze směru Praha Bubny Vltavská, pravidelný příjezd 16 hodin 49 minut, přijede na kolej číslo 1 vlevo. Vlak zde jízdu končí. Na koleji číslo 1 vlevo nastupujte do spěšného vlaku číslo 1895 společnosti České dráhy linky R45 ve směru Kladno město, Kladno, Hostivice, Praha Veleslavín, Praha Dejvice a Praha Bubny Vltavská. Pravidelný odjezd 17 hodin 3 minuty. Na koleji číslo 1 vlevo nastupujte do spěšného vlaku číslo 1895 společnosti České dráhy linky R45 ve směru Kladno město, Kladno, Hostivice, Praha Veleslavín, Praha Dejvice a Praha Bubny Vltavská. Pravidelný odjezd 17 hodin 3 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 19831 společnosti České dráhy linky S45 ze směru Kralupy nad Vltavou, pravidelný příjezd 17 hodin 1 minuta, přijede na kolej číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Na koleji číslo 1 vlevo nastupujte do spěšného vlaku číslo 1895 společnosti České dráhy linky R45 ve směru Kladno město, Kladno, Hostivice, Praha Veleslaví, Praha Dejvice a Praha Bubny Vltavská, pravidelný odjezd 17 hodin 3 minuty. Urychleně přestupujte do spěšného vlaku číslo 1895 společnosti České dráhy linky R45 ve směru Praha Bubny Vltavská na koleji číslo 1 vlevo. Urychleně přestupujte do spěšného vlaku číslo 1895 společnosti České dráhy linky R45 ve směru Praha Bubny Vltavská na koleji číslo 1 vlevo. Na koleji číslo 1 vlevo ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1895 společnosti České dráhy linky R45 ve směru Praha Bubny Vltavská. Pravidelný odjezd 17 hodin 3 minuty. Vlak je připraven k odjezdu.
požádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 19872 společnost Českých dráhy Linky S45 ze směru Kladno, pravidelný příjezd 17 hodin 16 minut. Přijede na kolej číslo 2 vlevo. Vlak zde jízdu končí.